užívat si důchodu, jezdit na výlety a cestou se stavit v restauraci na nějaký dobrý oběd. Tak by mohl vypadat ideální důchod. Pro českého důchodce je to ale většinou pouhý sen. Ten spíš sedí doma u televize a k jídlu si kupuje jen to nejlevnější. A tomu ještě musí zbýt na všechny potřebné léky. No nic na sebe, prostě musíme počítat. No. Kupovat taky, jak se řekne, to nejlacinější nebo tak nějak. No. Taková je noční můra českého seniora. Většinu z nich trápí nedostatek peněz a poměrně vysoké výdaje za živobytí a udržení si zdraví. S nízkým důchodem bojuje i paní Božena. Když musí kupovat léky, nezbyde jí vůbec nic. 900, někdy i 15. Teď jsem teda měla 2500, no. Nemalou část života se starala o svých 6 dětí a když pracovala, tak za málo peněz. Já jsem měla, jak se říká, 9 řemesel, 10. bídu. Její důchod tak připomíná almužnu, pobírá necelých 4500 korun. Nebýt manžela, mnohdy by jí nezbylo ani na léky. V podobné situaci není sama. Ta režie udržet ten byt anebo platit za byt, no anebo když bych žila v baráku a všecko si dala dělat, tak to... těžko. Představuje si svůj život paní Jiřina bez pomoci domova seniorů. Mnoho důchodců se ocitne v pasti, když jim důchod vystačí sotva na nájem. Lidé, kteří mají takto nízký důchod a nevystačí se svými náklady, obrátili na úřad práce. Další možností a mnohdy poslední záchrana pro chudé důchodce je žít v domově pro seniory. Tam je vezmou i v případě nízkého důchodu a plně se o ně postarají. Jedním z hledisek, kdy je možné klienta přijmout, je jeho sociální situace. Domov pro seniory si z každého důchodu veme 85% a zbytek je kapesné pro důchodce. Rozdíl v nákladech za opatření seniora hradí stát. Tady v domově pro seniory je asi třetina důchodců, která by byla schopná ze svého vlastního důchodu utáhnout celé náklady za ubytování, a to je částka 11 000 korun. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.